Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u nové série, kterou se stává Dirt. Je to Colin McRae Dirt, ten první, a musel jsem si ho sehnat na Aukru, protože normálně online už se koupit nedá, ani vlastně když vyšel, tak online snad ani nebyl. Tady můžete vidět nějaký obrázky, krabičky. Na Aukru mě to stálo 95 korun, na krabičce je sice 149, ale to je originál tisk. A i z poštovny mě to vyšlo na 220 korun. A proč Dirt jednička? Protože kdysi u Dirta trojky jste se mě ptali, zda bych jedničku a dvojku nenatočil. Já jsem dříve psal, že ne, ale časem jsem si řekl, že proč ne, protože chci točit spíše starší hry a víceméně série her, tak jsem si řekl, že toho Dirta můžeme dodělat. Jedničku jsem teda pořídil, dvojka tam bude asi problém, protože ta se dá sehnat hodně blbě, ještě hůř než tady ta jednička, ale uvidíme. Každopádně videa bych chtěl dělat tak plus minus 20 minut až půl hodiny a chtěl bych točit hlavně s Lexou. Tenhle první díl jsem chtěl bez Lexy, protože si chci všechno v klidu takhle říct sám, všechno to vysvětlit. A od druhého dílu bychom tam byli s Lexou. Možná se stane, protože Lexu vzali do školky, což je super, tak možná budu mít i nějaký díl solo, ale to poznáte podle miniatury. Já to nebudu psát do názvu videa, ale podle miniatury poznáte, jestli to je s Lexou nebo není. No a my se momentálně můžeme vrhnout do kariéry. Kariéra je tady takovýhle pěkný strom a jdeme asi na to. Dneska bychom si mohli dát tak jeden, dva tyhle ty závody a prostě se vám odemykají další po získání nějakých bodů. Tady můžeme získat až 10 bodů, tady taky a tak dále. Takže jdeme na to. Zde si můžete ještě zvolit obtížnost. Jo, ono mi to tady bude ještě kecat. Já jsem si něco už nějaký tyhle ty kecičky přeskočil. Každopádně ty okruhové závody budu hrát na amatéra a rally na pro. Pro AM. Jo, protože tady ten pro je fakt už dost a tam ani není problém jakoby s těma časama, tam je problém, že vy to trošku ťuknete a upadne vám kolo, jo, takže asi tak. Takže a když budu hrát s Lexou, tak možná i to rally pojedu na amatéra, jo, takže uvidíme. Každopádně Lexu by auta mohly bavit, takže doufám, že bude hodně dílů s ním. No a my jdeme na to, tady by si... Jasně, nemusíš mi nic říkat. Tady vám to říká... Jak se jmenuje, tyjo? Ken Block? Hned na začátku se vám představí, no. Jinak, co se týče ještě vizuálu. V popisku videa máte odkaz na videonávod, jak si hru opravit pro Windows 10. Protože pokud nainstalujete na Windows 10, tak hra se sice spustí, ale pokud chcete do závodu, tak to spadne. Po načtení vlastně závodu hra spadne. Takže tam je návod, jak to opravit, s tím, že je tam i návod na stažení patchů. Jelikož hra není k dispozici digitálně, patche se nestahují sami, ale musíte si je stáhnout po staru vy, tak si musíte stáhnout. Já hraju aktuálně na verzi 1.2.1, ale vyšla i 1.2.2, ovšem mě ta 1.2.2 nainstalovat nejde. Nevím z jakého důvodu, tudíž já jsem zůstal u 1.2.1 a běhá to v pohodě. Je to hra z roku 2007, tudíž grafika podle toho vypadá, ale já obecně si myslím, že závodní hry, pokud prostě jste je měli rádi tehdy, tak závodní hry stárnou hezky. A dalo by se říct, že spíš nestárnou. No. Takže pokud nejste pintlich na grafiku, tak vás to bude bavit i tak. Je teda pravda, že tady Dirt 1 si pamatuju, když jsem jezdil ty rally, tak je tady úplně, jak bych to řekl, prostě když zabrzdíte, tak stojíte. No. Brzda je tady něco v podstatě tak trošku ufonskýho. Protože tady funguje až moc extrémně. Hlavně teda u rally.
Tady brzdu skoro nepoužívám, takže tady to nějak extra nepocítím. Další věcí, pokud si pamatujete na DT1, hráli jste nebo jste viděli třeba videa, tak my jsme mezi tím dojeli závod, tak můžete si pamatovat takový ten nažloutlej video, takový to nažloutlý video, tady ta scéna by byla taková nažloutlá, takový filtr žlutej. No tak to je Bloom, říká se tomu Bloom, je to vlastně takový efekt a v popisku videa máte odkaz, kde si můžete stáhnout balíček modifikací a jedna z nich je, že odstraňuje ten Bloom. A mimochodem jmenuji se Alex Wolf kvůli tomu, že chci jezdit s Lexou. Ten Bloom efekt právě odstraní to nažloutlý, ten nažloutlý efekt. Je tam ještě... Ano, děkuji mnohokrát. Máme nové, respektive první peníze. Budeme moct kupovat auta a polepy. Pak je tam ještě mod, který vylepšuje dohled, akorát ten mod mi dělal problémy, že mi strašně srážel FPSka. Takže asi tak, já používám jenom ten na odstranění Bloomu. No a máme za sebou prvních necelých 10 minut. Tak jdeme na rally. 4x4. Tady to pojedeme teda na to pro. A kolik stojí Peugeot? 360. Na to ještě nemáme. Máme 250. Tady si maximálně můžu aspoň koupit nějaký polepy. Nepojedu v základu žlutým. A klidně bych si... Mění se mimochodem? Ne. Parametry vozidla jsou stejný. A já koupím asi i tohle. Ať si můžu vybírat časem, ale pojedeme s tím Brembem, červený, třeba. A jdem na to. Tady ty první závody, to jsou ty jednoduchý, takže ty videa i podle toho budou právě ty kratší, těch 20 minut asi. A uvidíme potom s Lexou, jak moc ho to bude bavit, nebo nebavit. Tak, na tuhle obtížnost už se to auto dá hezky zrušit, jo, takže musím si taky ještě trošičku dávat pozor. Tady tu, jo, občas budou nějaký grafický bogy, to prostě ta hra musí tady to odpustit, no, přece jenom těch 13 let se na ní podepsalo. A je dělaná na starší systémy, takže oni s tím kolikrát, to není ani chyba té hry, ale je to prostě... Chyba doby asi, jak bych tak mohl říct. Tak, jinak co se týče technických věcí, tak prostě všechno podstatné je v popisku a my se teď jdeme věnovat jízdě. Tak. Ta brzda. Já už otvírám, už vystupuju, koukám. Tady si můžeme ukázat, tady ta brzda. Ono přes video, pokud to neřídíte to auto, tak to asi nebude... tak znatelný, jo, ale když vám sedne trať, nebo když se ji naučíte, tak potom můžete fakt brzdit hodně pozdě a na tom času je to potom i vidět. Jinak, co jsem chtěl říct, uvidíme, jak na tom bude Lexa. Když ho auta budou bavit, tak to bude super, popřípadě, kdyby to bylo jako u Crashe, že prostě ke konci bude odcházet, tak ho toho budu nechávat, no. Co se dá dělat? Tak, časově jsme na tom dobře. 5 vteřin náskok, to jsme fakt mohli dát i tu, no pozor, těžší obtížnost, ale jak říkám, tam je problém potom s tím demoličním modelem poškození, tak. Protože fakt stačí málo a tomu autu už lítají kola. Ano, mimochodem ve skutečnosti, pokud se podíváte na nějaký rally crashe, tak ve skutečnosti tomu stočí taky málo. Jinak, co se týče četnosti vydávání z téhle série, tak uvidíme, jak na tom budeme. Hlavně Lexu nám, jak jsem říkal, vzali do školky, takže
budu moc točit dopoledne třeba Minecraft nebo později, až třeba vyjde ten Siriusem, po případě ty Tomb Raidery. A bombác, hele, teď bych přišel okolo už. Naštěstí se tak nestalo. No ale už to auto zatáčí, už je to rozbitý a bejt na tu těžší obtížnost, tak toto kolo nemám. To nevadí. Později to bude třeba, že si dáme jeden závod na video, no. Protože vždycky ty první závody jsou takhle jednodušší a ty pozdější už jsou, neříkám, že těžší, ale na díl. Jo, tady jsme projeli jednu RZ-tu, hotovo, máme za sebou nějakých 11 minut videa a máme zatím dvě výhry, s tím, že jsem okecával ten úvod. Tak, ještě tady bych nemusel koukat na tabulku, mohl jsem to hned odpíknout. Tak. Zajímavý bylo, že jsme momentálně jeli Itálii. Itálie se je většinou známá tím, že se jezdí na asfaltu, že jo? Tak, co pak máme tady? Crossover, jo jasně, tak to je ta osmička. Pak máme tady, nebo respektive ten, no osmička jakoby no. Jedete vlastně jednu trať, ale projedete si, teď si... Já jsem věděl, jak se to jmenuje. Haha, ale už to nepamatuju. Každopádně. Tady to si dáme asi příště. Uvidíme, jak na tom budeme časově. Ještě si dáme tento závod. A dáme si to... Tohle je v podstatě jako rally, takže si to dáme na pro. Máme na výběr Renaulta a Corzu. Corzu můžu koupit, ale když tak s ní pojedeme příště... Zkusím vyzkoušet všechny auta. Tady já si nebudu kupovat všechno na kameru, protože to zdržuje. Já si vezmu tady to zelený, protože to se mi líbí a s tím aktuálně pojedu. Po případě tyhle ty věci budu dokupovat za kamerou. A jdeme na to. Jdeme na to. Jupi. Tomuhle závodu se říkalo head to head. No, ještě, ono to má více men, no, ale prostě tady vpravo můžete vidět jinýho Renaultáka, jiný Clio a prostě spočívá to v tom, že jsou dvě kola, v podstatě celá ta trať je udělaná tak, že oba dva jezdci si projedou v obě části té tratě. A vyhrává prostě ten, co dojede první. Což aktuálně vypadá, že my nejsme. Takže musíme trošku zabrat. Ono to také je tak postavený, no, že chvilku vede jeden, ale potom se ukáže prostě na konci. Oba dva mají stejnou trať. Respektive stejně dlouhou, no. Tady teďkon vůbec nevidíme, jak jsme na tom. Tento Renault je předokolka, ale vypadá to, že jsme na tom úplně v klidu. Úplně na klid. Hotovo. No jo, děkuju moc krát. Takhle to vypadá jako sranda, ono potom, až mi bude sedět Lexa na klině, tak to bude trošičku o něco jiným, jo? On už se nám pěkně rozkecal, chlapec. Tak. Continue. A jedeme dál. Tady už nějaký statistiky mám, protože jsem to zkoušel. Tu hru jsem nastavoval. Co se týče nahrávání, tak hra má problém se zvukem. Pokud stlumím hru, tak to je prostě furt, ty vado, furt moc nahlas, takže hru musím stlumovat přes Windowsy přes směšovač
ale není to úplně nějaký extra problém. A aktuálně, pokud jsem dobře viděl, nejedeme proti tomu Clio, ale jedeme proti Oplu, proti Corze, tomu druhému autu, co jsme tam mohli mít. Tak, tady to vypadá poměrně stejně jako předchozí závod. Není o moc dál, hele, mám vteřinu, dvě vteřiny, má náskok skoro. To je v pohodě. To stáhneme, tady nemusíme brzdit, já to slidnu. Paráda. Už je to nějaký pátek, co jsme točili závodní hru. Naposled jsme vlastně točili Wreckfest a přemýšlel jsem, že bych udělal nějakou, neříkám, že úplně druhou sérii Wreckfestu, ale ještě by stálo za to se na Wreckfest podívat, protože od té doby, co jsme to dohráli, tak tam byly nějaký updaty. No a já tady žvaním a my jsme dojeli další závod. No, máme ještě nějaký 3 minutky do 20 minut, takže možná bychom mohli zajet ještě něco, aby se nám odemkly tady ty poslední dva závody. Co pak je toto? Rally Raid. Tak si ukážeme ještě Rally Raid. Což je, dáme si to na amatéra, protože tady nás pojede víc. A máme tady Mitsubishi a co je tohle, Land Rover? Desert Warrior, takže to bude nějaký Land Rover. No, my si vezmeme myši v buši a dáme si to taky do zelený. A tady v tomhle dirtu se mi líbí, ono tady ve dvojce, myslím, že to je ve dvojce taky, ale do trojky se to nedostalo a to jsou právě Dakarový speciály. Což by mimochodem mělo být i tohleto auto, tenhle ten bavorák to byl, co jsme tyto vzali, tak ne, myši v buši, tyhle, teď jsem to před chvilku říkal. Tohle jsou Dakarový speciály. A kromě aut, takhle offroadu, tak by tu neměly být, ale oni tu jsou, i nákladňáky. Tatra tu bohužel není, což je škoda, ale jsou tady takový ty klasiky jako Kamaz. Man by tu měl být, pokud se nepletu, a dál si nepamatuju. Tak, tohleto je v podstatě závod na jedno kolo. Je to dlouhá trať a my už jsme takhle vepředu. Jinak pokud se nainstaluje ten mod, který by měl zvyšovat vzdálenost nebo dohlednost, tu render distance, což si myslím, že je zbytečný, tak tady v těch místech mám aktuálně 87 FPS, tak nějak 90. No a ten mod mi to snižoval na 25, což prostě bylo sekaný a občas to šlo i pod těch 25. K 20, občas tady v té pasáži i k 15, pokud jsem měl s kamionama a byli jsme tady v jednom chumlu. Takže ten mod je možná dobrý pro starší operační systém. Ovšem pro desítky ten mod se s nima nemusí. V tom balíčku mimochodem jsou ještě další dva mody, ale ty jsou taky asi spřežený se staršíma systémama, protože tam je nějaká podpora, tady na tu tatáčku bacha, ta vyhazuje, ale vyhazuje úplně dopryč. Je tam nějaký balíček nebo respektive mod, který opravuje podporu pro více jak 4 jádrový procesory a pak je tam ještě něco, ale to upřímně, když jsem tam zkusil do té hry dát, tak se mi hra ani nezapla. Takže doporučuju, pokud si z toho balíčku budete chtít nainstalovat něco, tak jenom ten No Bloom a to bohatě stačí. Kurně, tady můžete vidět akci těch brzd, protože jinak by to bylo dost high. A tady upřímně jsem mohl dát tu vyšší obtížnost, ale co už, nevadí. Jediný, co se mění, tak je vlastně počet vyhraných peněz a ta obtížnost, že jo, samozřejmě, ale jakoby ta odměna, tak jsou ty prachy, no, ale myslím, že není problém si po případě
zajet nějaký závod znova, kdybych něco potřeboval dokoupit. Takže jsme v cíli. No a máme krásných 20 minut. Myslím, že na video, na úvodní video je to ideál, je to vše. A v příštím videu se doufám uvidíme i s Lexou. Já vám moc díky za zhlídnutí, doufám, že vás Dirt 1 bude bavit. A pokud máte keci rovnou jakoby na grafiku už teď, tak vám rovnou říkám, ať na to nekoukáte. Hry nejsou u mě na kanále, hry nejsou o grafice, ale o hratelnosti. A pokud bude mít někdo kecičky na to, že hrajou staré hry, tak ať si najde jiný kanál. Vím, že to většinou nebejvá, ale jednou za čas se nějaký takový rejpal ozve a pak mu můžete horko těžko vysvětlovat, ať prostě jde jinam. Tak jo, díky moc ještě jednou. A my se uvidíme zase příště. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bagou příštích videích.